Co mi nevěří, tak někomu z vás můžu ve stěku zrovnit. Oni ví, že mi ty bonusy padaj. Zdraví vás tady Adamko. Doufám, že jsem vás teď oslnil touhle s tou úžasnou grafikou. Doufám, že vás to nebolí trošku do očí. Takže krásný dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás na dnešním streamu ze Synodtypu. Dneska máme 7.11. A dámy a pánové, opět pojedeme, budeme streamovat Synodtyp, dáme si tady nějaký soutěže o free spiny, budeme mít i vkladový promokód a dávám takový jakoby trošku interní info, nebudu ještě jmenovat kdy, co a jak, ale máme pro vás připravenou soutěž od Synodtypu přímo a bude tam plácnu asi 1000 free spinů, něco takového, ale nechte se překvapit, dozvíte se v průběhu streamu všechno, co budete potřebovat. Takže dámy a pánové, ale ještě než začneme, dneska streamujeme kasino, je to online kasino, Synodtyp nabízí 500 korun za ověření, jako když si ověříte účet a dokončíte plnou registraci. 500 korun za registraci, kdo vám to kde dá. To je první věc, ale když už budete chtít hrát, hrajte zodpovědně, o peníze, o které si můžete dovolit přijít, a když o ně přijdete, tak aby to nezhoršilo vaši životní situaci, a hrajte to za účelem zábavy, ne za účelem zisku a vydělávání peněz. Jinak tímhle si zdravím ještě na YouTube, určitě to půjde jako záznam streamu na YouTube. A dámy a pánové, teďkon mrkneme na Synodtyp, co teďkon tady nabízí, protože tady máme progresivní bonus, máme tady bonusy, jackpoty, že tenhle ten měsíc to padá častěji než normálně, takže já se teďkon na to jdu podívat, dámy a pánové, přihlásím se tady a mrkneme se tady na to společně. Takže já se tady přihlásím a můžeme to odstartovat. Dámy a pánové, mám nápad. Mám zcela jednoduchý nápad. Dáme si, chcete takové, jakoby takový souboj mezi váma, mezi mnou a váma? Já si myslím, že mně padne bonus. Do 100 otoček. Jestli mi nepadne, tak kdo mi nevěří, tak když mi nepadne, tak těm, co mi nevěří, tak někomu z vás pošlu 200 korun na účet. 5 minutes later. Oni ví, že mi ty bonusy padaj. Huhuhuhu! Kdo chtěl těch 200 korun, borci? Vy jste úplně jakoby naivní. Emotional damage. Chápete? I will send you to Jesus. Teď kdo mi nevěří, tak předplatitele. Hahaha. Dámy a pánové, rovnou to odstartujeme. Máme tady typovačku, kolik si myslíte, že mi tady padne z bonusu. Nezapomeňte připočítat těch 30 korun výhru už. Bylo jasný, že padne, ne? Já jsem král knížek. Není nikdo lepší, než já, když točím knížky, dámy a pánové. To je prostě něco neuvěřitelného. Prosím. Byl by jsem moc vděčnej. Prosím. Aspoň 3 budu potřebovat. Tak co si o tom myslíte? Když si o to řeknete, je to úplně jednoduchý. Je tam chybí ještě 2? Aha. No hele. Knihomol. Dávám tomu tak 50 otoček a chytneme bonus. 50 otoček, že chytneme bonus. Já vidím taky rapevu, dámy a pánové, 1000 typ. Rapeva, píšu bodíček.
Dámy a pánové, vy si to neuvědomujete. Já jsem král knížek. To je moje hra. To je CEO prostě, manažer, majitel. Já jsem majitel knížek na Sinotu. Dámy a pánové, kolik si myslíte, že padne z tohohle bonusu? Odstartováno máte. Akorát padl bronzový jackpot někomu, mě ne teda, ale... No, dámy a pánové, co vám na to mám říct? Prostě... No, jakoby, není to špatný, nejsem jako nejhorší, takže, jakoby jsem dobrý. Během 11 otoček jde dva bonusy. Jde to. Ale prostě jakoby jde o to, že prostě jsem docela fajn. Ale máte to stopnutý, takže jedeme na ječka, jo? Budeme potřebovat minimálně 5 ječek, jinak to nemá jakoby význam, jakoby ta výhra, jo? Minimálně 5 nebo 6. To je 5 kilčo. 5 kilčo? Krásná práce. Tak, dámy a pánové, ještě bych chtěl jednou, jako 5x ječko. Ještě jedno aspoň. Přesně tak, Dané. Ale počkej, Dané, já mám fintu. Já jsem něco vymyslel, já jsem takzvaně na něco kápnul, dámy a pánové. Haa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 a
807, dámy a pánové, 807. Najděte mi výherce. Tak. Dámy a pánové, kdo se napojí na náš Discord, tak se tam napojte. Kdo není na Discordu, tak se napojte, protože dneska z lidí, co jsou na Discordu, budeme vybírat a posílat free spiny do chatu. K ním. Takže kdo není, dámy a pánové, ještě na Discordu, tak se napojte a budeme tam rozdávat free spiny, jo? Děkujeme. No jakoby... To je třetí, to je čtvrtá... Pátá... Šestá... Sedmá... Osmá... Devátá... Desátá... Nikdy! Nula! Kdo byl první s nulou? Eufor. Eufor byl první. Hele! Jak to je možný, že mi to nedá ani jednu výhru? Sometimes may be good, sometimes may be shit. Já to jako zkusím takhle do 5,5 a pak zase jako fičíme dál, ale je to škoda! O, nedá se nic dělat, dámy a pánové, prostě. Respin mi to bude dlužit. Skočíme. Skočíme na... Přemýšlím. No máme tady teda, začínali jsme na 5000 a zatím to nevypadá nějak extra vámě, tak hele, klid, když tak si skočím na knížky a jdu si ještě pro jedny bonusy. Myslím si, že tohle je docela hezká otočka, ne borci? Co dobrá otočka, ne? Ha ha! Dámy a pánové, 72x. Dámy a pánové, 72x. Jinak už jsem samozřejmě zdravil, akorát si neviděl, já už jsem starší gamer, pora chlape. Jo, úplně v pohodě, úplně v klidu. Já samozřejmě, co jsem viděl, tak na to jsem odpověděl, co jsem nevěděl, tak jsem neodpověděl, to nevadí. Dámy a pánové, já tady mám tady puštěný teda jako bokem na ten tenis, takže mě to zajímá, jestli náhodou jako postoupíme, protože víte, jak tenis prostě hraju. Hraju rád tenis strašně rád sleduju. No nikde jsem je nenašel, tak je to blbost ruletáčku, protože každý je dostal. A já nevím, jakoby, jestli tam furt ještě budou, ale teď si nepamatuju, co byl minulý týden za bonus ke vkladu na nějakou hru.
ale každý to dostal. Je to 5-4 a kolik to je? 4 melonky jsou to 320, to je škoda. 315 vede, dámy a pánové, jo? Jako 15-30. Máš tiket? Nemám, ale strašně nás sleduju tenis, vy to víte. To jako když tady s váma takhle budu moc večer pokecat, zahrát si tady s váma automaty, udělat si tady chill večer a k tomu se můžu tady podat na tenis prostě, jak hrajeme proti Švýcarsku. 5400 dámy a pánové, takže asi tak no. Jako padla hezká výhra, ale jako by nepadly žádný free spiny. Dámy a pánové, Marie Bousková vyhrála první, a? Free spin 7, vyhrála první set, jo, takže v klidu. Ty třešně dávají jenom jeden free spin, pokud se nepletu. Tak pojď. Prosím. Aspoň jednou mi to vystřel, aspoň jednou mi vystřel ten balanc. Nedáš ani jednu výhru už? A? Ha? Říkal jsem 5,5 a končíme. Ha ha!